Hej, zdravím vás, Estinek a moja banda tupých hlav, alias Biosmradek, Paty, mohli by ste sa pozdraviť? Dobrý deň. Nazdar. No dobre, tak čiže alias Game Studio Double. Čo si ukážeme? Ukážeme si, že si ukážeme. Hej, cože, ja zabijem na jednu ránu. Ukážeme si, že jak sa stáva creeper? Ne, počkej, já vím, co ukážeme. Jak dát Nukleární správně Patymu GM. Bože. Takýmto trotlom ako je on, tak to nikdy nedávajte k GM, ako on hovorí. No, ono se tomu říká game mode, něco, ale... Nukleárka. To je game mod. Pada bomba. Kde som rád, ty si nám chcel niečo ukázať? Zo pár slepic. Čo také natočíme? Pada. Let's play. Ale bože, let's play. Tak, let's play. Abo let's play. Tak. Paty, ty sleduješ stále niekoho videa, mohol by si nám povedať niečo? Jak správně rozlípla diamanty. Dobre, čiže ideme natočiť let's play, ale nerobím si srandu. Prečo rozbíjaš tie diamanty? Tady jsem já. Počkej, můj krup mi ne. Můj krup! Já tam mám takový dobrý věci. Nuž. Stáva sa. Tak tě zabiju. Ale já. Počkej, ne, tak můžu natáčet, ne? Skoro, keď už som dávno zapol natáčanie. Fuck. Tak to je jedno, tak co budeme natáčet, ten let's play. Ne, nemáme tu stromčeky. Ale ne, dobre, čiže... Tak čo si ukážeme? Ukážeme si... Ukážeme si, jak sa lovia ryby. Ha! Tak to je mega, dej mi tu ruku. Nuda. Loviť ryby. Asi se máme tak prut. Hodíte ho na zem, takto. A lovíte ryby. Ne, počkejte, to vypni prosím tě, něco musíme vážně vymyslet. Ne, načo? Maria, budeme tady mít úplně hovadiny. No a? Bude sa to volať dobrý názov. Čiže došli sme na názov videa hovadiny. Čiže hovadiny. Tak jo. Tak já jsem si dneska koupil v drogerii mýdlo. Bylo broskové, nebo vůni broské. Vůni či vůni? A prostě bylo fakt dobrý. Stálo 5,90. 5,90? Aha. Vy máte eura. Ne, my máme koruny. Fakt? Okay, euro, tak by to bylo asi tak pár centíků, ale to je jedno. A bylo ve slevě a prodávala to taková milá paní. Prostě... To si bol v tej Coop? Prostě říkala, že se jmenuje nějak Pepína nebo něco takového, nevím. Okay. A byla fakt moc milá. A já vidím, kde lidi do lesnice. Dobre, rovno z toho urobíme aj informačku, čiže informačka bude na ďalšie video. Nechci říkat, ale toto je teda fakt mega jako. Šialené. Jo a vlastně jsem si v té drogerii koupil mýdlo jsem říkal, pak jsem si koupil ještě to lízátko. Lízátko? Čupa čups? Jahodový. Jo? Počkej, já nevím, jestli máte lízátka. Máte lízátka? To? Lízátka. Biosmradek je offline. What the fuck? No to. Říkám, tam ten buzí není. Tam buzí tu není.
Ináč, čo som vám chcel ešte povedať, že zombika zabijete aj prutom. A dokonce i slamou. Teda nevím, jako na co ten... jako, že umil slámu prostě zombika. Každopádně tady hodně slám. Takže kurví chleba. Jo, a ještě jsem si vlastně dneska koupil v Kauflandu ten chleba. Ne? Koľko stál? Asi 10 korun. Hlavné. Ajajaj. Či už nebylo? Ty vole, prostě něco musíme vymyslet. Dobre, tak toto bolo video, ktoré bolo o hovadinách. Počkej, já nedomluvil to o tom, co jsem si ještě koupil v krámku. A... Ještě jsem si koupil kofolu. Hej? Dobrá. A ja som Za- si ešte som si kúpil, ja som si kúpil čipsy. A počkaj, ja som si kúpil čipsy v Tesku. Aha, my máme. Gazdovskú slaninku. Počkej. Hele, Česka. Čo Česka? Ale tam super věci. Jo, a v tom teda ta kofola. Máte kofolu? Znáte kofolu? Ne, víš. Hezky. A znáš Coca-Colu? Fakt? Práve ju pijem. Oj, prase. Že ti Coca-Colu si nekupujte, pak je to prostě odporný pití. Nekupovat, fuj. No verte, fuj, hnusné, nekupujte nič také. Dobre, mohli by sme skončiť. Co? Ne, počkej. Ještě se